Pane Danečku, mám takový pocit, že dneska se obzvlášť ukázalo, jak byly důležité ty 3 body z Benátek. Asi se shodneme. Určitě, jako ty body byly pro nás zlaté, ale my jsme dneska strašně hodně chtěli to vítězství venku potvrdit vítězstvím doma. Začátek tomu všemu napovídal, že jsme opravdu do toho utkání vlezli tak, jak si představuju, aby jsme tam šli. Korunovali jsme to gólem, bohužel jsme potom už od toho ustoupili a hráči, myslím si, že se zbytečně zbláznili, kdy prostě chtěli toho soupeře dorazit druhým gólem a my jsme se prostě vrhali bezhlavě do útočení. Soupeř hrál strašně jednoduše a přenášel kotouče rychle do středního pásma, kde si to pár narážečkama ti hráči narazili. Oni si mají zkušenosti, protože ti hráči spolu hrají, hlavně v té soutěži se umí pohybovat. A nás tam přečíslovali, my jsme pořád nabadali hráče, že musí být třetí hráč zpět, ale nám se to nedařilo. Myslím si, že vyrovnávací gól to trošičku ty hráče přiměl k tomu, aby jsme to hráli, takže ta druhá třetina už se nesla v rámci, kdy jsme měli my více vyložených šancí. Soupeře už jsme tolik do těch šancí nepouštěli, protože jsme s nima stačili bruslit hlavně dozadu. Ale bohužel jsme inkasovali 7 vteřin před koncem, kdy jsme zase naši hloupou chybu, kdy hrajeme oslabení a zbývá 10 minut a my se vrhneme získat kotouč do pásma, místo aby jsme na ty hráče počkali ve středním pásmu, donutili je nastřelit a ukončit tu třetinu. Myslím si, že ten gól rozhodl o celém vývoji, protože soupeř už se potom nehnal dozadu, zkušeně to hrál, nesnažil se s kotoučem v obraném pásmu vymýšlet nějaké věci. My jsme potom teda vrhli všechny síly, kdy jsme potom stáhli i na 3 útoky a myslím si, že jsme si vyloženě vytvořili tlak na to, aby jsme ten gol dali, ale říkám, my se pořád potýkáme s tou produktivitou a když to člověk pozoruje, my dáme jeden gol v Jihlavě, potom tady doma jsme dali 2 góly v prodloužení, potom padl ten třetí. V Benátkách 3 góly, v přesilovkách z čisté hry vůbec nic není, takže to už samo o sobě naznačuje, že my prostě v té hře nejsme schopni odhadnout tu rychlost těch hráčů, že oni opravdu ke všemu rychle přistupují. V té druhé lize na to byl čas a my se teprve s tím sehráváme a já věřím, že jenom čas ukáže, jestli ti hráči to opravdu pochopí a začneme to hrát, protože myslím si, že mužstvo máme na to, aby jsme hráli s každým vyrovnanou partii, to vidí i lidé, protože Třebíč patří dlouhodobou k mužstvům, kteří patří ke středu, k té tabulky. My bychom se tam někde chtěli pohybovat samozřejmě taky, ale musíme zlepšit tu produktivitu. Jestli ji zlepšíme a budeme dávat ty góly, budeme získávat více bodů a máme šanci se tam udržet. Zastavím se ještě u té produktivity, respektive neproduktivity. Je to teda podle vás spíš nováčkovská daň, anebo to mužstvo v té ofenzívě o tu soutěž výš, která je samozřejmě kvalitnější, už není tak silné, jak jsme byli zvyklí, protože přece jenom AZ historicky v té druhé lize byl nejlépe zároveň bránícím i útočícím mužstvem. Samozřejmě, ale my jsme třeba v přípravě na to ty hráče připravovali, ti hráči to celkem chápali a my jsme hráli proti silným soupeřům a dokázali jsme ty góly dávat. Tam to prostě chodilo a šli jsme do toho. Potom buď, já nevím, jestli to je z toho, jak se vytvořil ten mančap, už takové trošičku sebeuspokojení každých těch hráčů a najednou nám to odešlo. My jsme jeli na první zápas do Jihlavy, kde jsme chtěli prostě, že nemáme co ztratit a překvapit a já jsem tam čekal, že tam prostě toho soupeře zaskočíme něčím a my jsme hráli ustrašeně a to nám zůstává. Jo? Myslel jsem si, že třeba body, které jsme získali v Benátkách, že ty hráči nakopnou dneska, že do toho půjdou. Já jsem byl spokojený jenom s 5 minutama první třetiny a ze závěrem poslední třetiny, ale my si nemůžeme dovolit. Nejsme mužstvo na to, aby jsme body honili poslední minuty v zápase. My prostě musíme hrát po celý zápas a musíme být aktivnější a musíme jít do té brány a musíme se naučit ty góly dávat tak, jak to dávají ti soupeři. Že prostě využijou 3-4 vyložené šance a to tam opravdu musí skončit. Jo? Oni vědí, že ty šanci více nedostanou, že přijedou na těžší kluby, které jsou jako Mladá Boleslav, tam se dostanete do 5 šanci, jestli nedáte 2 góly, nic neodvezete. Jo? A my se tohle musíme naučit. Ti hráči jsou pořád v domění v tom, že jedete hrát a prohráváte ve Valašském Meziříčí 2-0 a nakonec vyhrajete 5-2, že je pořád na něco, co tady to opravdu není. Tady ten soupeř vás už v konci nenechá nic udělat. Zastavme se ještě u těch přesilových her. To bývá celkem klíčové. Vy ani třeba dneska jste těch přesilovek moc nehráli. To asi taky bude korespondovat s těmi vašimi předchozími slovy, kde ten tlak na to být
velmi úspěšní v tom malém počtu příležitostí je mnohem a mnohem vyšší, že jo? Ano, my ty přesilovky, na nich pracujeme. Nám se trošičku je takovou omluvou dneska před utkáním to, že nám se ten kádr trošičku rozsypal, protože my jsme počítali s obráncem Káňou, který měl prostě nastoupit kvůli nějakým legislativním věcem, prostě to nešlo, takže my jsme s ním sehrávali už ty přesilovky a dneska ráno nám po rozbruslení onemocněl Daniček, který v té žluté lajně je takový centrální ten hráč, který připravuje ty finální přihrávky na to, aby jsme zakončili. To se tam taky rozpadlo, takže potom dá se říct, my jsme z těch přesilovek, které dávali, právě ta naše druhá lajna ty góly dávala, ta se dneska trošičku rozpadla díky tomu, že tam ten jeden hráč nebyl a ono to hned v těch přesilovkách bylo znát. Jo. Není to ale omluvou, protože nacvičuju to i s ostatními pětkami a já říkám, ten soupeř měl rychlý přístup a my jsme se hrozně báli hrát, nevím z jakého důvodu. Zastavme se ještě u absencí. Vy jste zmínil Káňu, předpokládám třineckého Káňu. Ano. Dneska chyběl Patrik Rimmel, chyběl i váš syn, útočník Honza, zároveň taky chyběl, mám pocit, už druhý zápas po sobě Honza Kolařík. Zkuste říct, kdyby se tihle hráči mohli vrátit do sestavy, popřípadě co je trápí, co je netrápí, jak to vidíte? Ne, určitě takovéhle utkání, jako bylo dneska, zase vám ukáže, že někteří hráči prostě neplní to, co trenér chce a dojde. Kolařík prostě nám neplnil první utkání to, co od něho požadujeme, takže prostě já jsem trenér, který nedělá rozdíl, jestli je to Kaňko nebo něco, prostě když nehraje, budou ti hráči sedět a my budeme tak dlouho nad tím pracovat, až najdeme tu optimální sestavu a začneme vítězit a uvidíme, že to přineslo ovoce. Kolařík samozřejmě druhý zápas nehraje, ale nikde není řečeno, že v pondělí bude zařazený zase zpátky do kádru a bude hrát. Jo. Já myslím, že to je takový jako hlavně první zdvižený prst pro ty hráče a oni si to musí uvědomit a nikdo tady nemá místo dopředu jasné. Jo. A speciálně k těm absencím Honzy Danečka a Patrika Rimmel? Říkám, Paťa Rimmel i to mají nějakou výrozu. Zdá se mi, že si to přivezli asi z Benátek, kde prostě byla velká zima a prostě Paťa to odnesl první a dneska se to na mojím synovi prostě po rozbruslení dostal vysoké teploty a tak nemohl hrát, takže jsme to na poslední chvíli takhle řešili. Takže třeba z toho byl i zaskočený Radim Has, který prostě neměl dneska hrát, měl dostat volno, protože víme, že byl dlouhodobě zraněný a trošičku se ta krize na něm projevuje, takže on ani nebyl moc připravený na to utkání a musel naskočit a to není jednoduché. Dobrá, tak díky moc a ať se daří.